Takže čau lidi, tady je Machy 2002 a já vás vítám u mého prvního videa z single let's play z Minecraftu. Už jsem dlouho nenatočil video, bylo to z důvodu, že jsem neměl čas otočit, protože teďka jsem měl hodně práce. Tady teda je to mapa, do popisku videa vám dám sít. A tady si jo, jsou krumpáče, ale trošku hodně krumpáčů. No to je jedno, ale tak já teda zatím tady vykopu čestku a torčky, no. A vydal bych se třeba tady do lesa. No nevím, třeba. Co to? Oh yes, vesnice. Epický. No vesnice spíš domeček, ale epic. Kde to má dveře? Já to chci otevřít. Jo, má to dveře tady. Nic nemám dostat. To je náhla. Ale tak já to udělám jinak. A tak a tak. Tak. Takže a tak. Dobře, tady jsme to tady zavřeli a teďkon nějak bych to udělal symetricky, jo. Takže tady a to nechci. Jasně se mi seká myš. Už nevím, čím to je. Začalo se mi to sekat jednou nedávno, když jsem hrál World of Tanks. World of Tanks. Tak epický název. Dva cobblestony. Dveře jsou tam v takovhle. Ale přece jenom to asi bude vesnice 21 vůl. Za emerald, jo, 20 vůl za emerald, jo, dobrý, no. Ale já tady teďka kupu, kámo. Sestě, ty jsi jakej? Je z 21, ty mi nevadíš. Tak jo. Od toho je postaráno. Já jsem už než patamat. Já ani nemám totiž dřevo. Tak vůbec nevím, co v dnešním díle budu chtít dělat. Já. No tak jo, je to vesnička. Jak jste mohli z mého povedeného obrazu vidět. Ale to je teďka jedno. Jsem šílený. Jsem šílený a zároveň blbý, protože nemám hotový crafting. Hopla. Sekera. Takže si můžu dodělat dvojitou čestku. Když už jsem tady doma. Jo, super. Ty vole auta nemůžou jezdit někdy jindy. Mají ty vole hrobky ticho a když začnu točit, tak tady začnou jezdit auta. To je fakt ty vole na hovno. No ale víceméně my teda nakutáme trošku víc železa. Železa dřeva. Jsem taky zmotanej. Teď by se nám ale železo hodilo na ty ovce. A to je jedno. Počkat, na cože to vlastně hraju? Já servu. Tam na normálu.
bylo divný, že mi vůbec neubírají srdíčka. Dáte srdíčka. Ako se to jmenuje? Hungry Bar. Takže prozatím bude stačit. Tady si takhle udělám, aby jsem se mohl vejít. Aby jsem mohl být čarovný. Jsme víceméně mohli už někam jít. Jako třeba jít kopat. Vy tady furt budete stát. I kdybych tady odpálil dynamit, tak tam budete stát. Ale kam jsem se to dostal, jo? Tak to je to nejzajímavější místo, kam jsem se mohl dostat. Ty vole. Vypadni! A jo, neměl jsem na výběr. Ten druhý by mohl utíct do vesnice. Když už jsme u toho. No ale je víceméně jo, teď jsem to trošku podělal. To je jedno. Ach jo. Ty vole, ale ty se tady taky nemotej. Ty vole, jak se dostal až sem? To jsou vesničani tak chytrý. To je jedno. Víceméně my se půjdeme podívat na zbytek vesničky. A jestli tam nejsou mrkvé, tak se asi zastřelím. Mrkvé jsou teďka jediný, z čeho můžu žít. Hopla. Takže už tam budeme. Počkat. Mají štěstí, že je to druhá farma. Cože? Brambory? Ty vole, ale to je epický buk. Krása. Tak to je epic. Je tam jedna stěna baráku. To je cool. Tak to jo, to beru. Tak noči, jestli se na to díváš, tak tohle jsi nevychytal. Když se koukne do hlouby, tak to je moc hluboko. Takže prasata budou asi má hlavní jídlo. Nevíš. Co ty jo? Hej, tebe si tady zazdím. Takhle. Abych mohl mít emeraldy. Příteli. Jo, teďka je Lucky 818 online. Momentálně na Skypeu, takže kdo chce psát, můžete ho hejtovat právě teď. Právě teď můžete hejtovat Luckyho 818. Nechejte si prostě ujít tuto příležitost. Hejtujte. Takže hopla.
hasit a takhle. Ale brambora, 12 brambor teda máme. Ale tak to můžeme rovnou změnit za ten emerald, i když bychom se v podstatě za to mohli i najíst. Ten obchod pak zmizí, takže tohle jsi ty? No, taky jo. No počkat, zase ještě kouknu, co bude mít tenhle za nápad. Emerald za 1 číku, no tak to ti kašluká. Jo. Tak to byl docela výhodný obchod. To ne Skype. Teď nevím, ale asi vás... Nevím, jestli vás to možná bude štvát, protože mi pípá Skype. Ne, vy nevylezete, přijďte. Ličkové. No to je jedno, ale to je pro dnešní díl všechno. Takže zombíci, nechtěl bych. Takže čusky lidi.